neumím. A poprož! Manželka, o to první je... No. Je? Ty, já si myslím, že já to nestihnu ani pozici. Já dělám, co můžu. Čili jsem... No, když... Čili seš... No. Něco jiného než řeče. No. No. To znamená... Co pálí? Okurka? Čili se... Pálí to neboli. Ha! Aha. Neboli paprika. Malá ty, malá paprika. Malá paprika, jak se říká? Pešovice. Jak se říká malé paprice? Paprička. No, neboli? Neboli? Jsem chladící paprička. Chladící? Nejsem. Jsem pálivá paprička. Ha, ha, vole! Jasně. No, čili jasně. Hořící paprika. No, měli byste někdo zařídit autobus. Jseš paprika? Ne. Od papriky? Jsem ta malá. Čili to je středa v prdeli. Dítě! Od papriky? No, jsem ta ženského rodu. Dcera od papriky? No, čili? Čili? Jaká? Neříkej chili paprika, chili paprika. Chili paprika. Chili paprika, ale... Pojďme se soustředit na cudoverku. Cudoverku. No. Je to těžké, pane Genze. Zvlášť jsi... proto, že jste mě nikdy v životě podle mě neviděl. Já tě viděl. Neviděl. Cudoverku to je něco, jako když jako mám sex a neudělám se? Prosím. Nic nepovědět. Jestli je to jako něco, když máte sex za co? A neudělám se? Cudoverku. To je naopak, když to je jako, že když máte sex, uděláte, co máte a vrátíte se potom zpátky. To je nějaká pičovina. Já si myslím, že to není pičovina. Každý nemá auto. Vidím si, na to by sedlo. Na kolumí. Jako museli, byli aj chvíle, kdy museli vyměnit mě nějaká sedla, protože to chlapi prochcali. Takže znáš Vietua? Vietua neznám. Kdo to je? To je skvělý idiot, kdo je vlastně. Cudoverku, ty vole. No, normálně, cudoverku a zverku. Ty jezdíš do verku a zpátky. No, no. No, to by pak ty bylo. Ještě vám teď hodně pomůžu. Pět. Prochne, prochne, jasný. No, to je zbytečně pomáhat, to je jak mluvit do dubu. Můžete si, pane Genzere, představit, že jsou aj lidé, co pracují v životě, ne? Ne každý vystudoval taneční konzervatoř. Nikdo aj... Co jaká piče statistická, nebo co bylo? Nikdy se mnou, nebo co? Nikdy s vámi snažím se vám pomoct. No, bez vámi, taky to vůbec nejde. Sejdeme se, když budete chtít pět, já vás tam hodím, ne? A potom... Chceš nějak pětihodinný házedlo? Ne, to není pět hodin, to je hned, to je kousek. Ono dojít to trvá dlouho, že? Ale jako, když vyrazete půl třetí, jak tam... Máš tmavé barvy, ty vole. To bych neřekl. Já jsem furt zasratý od něčeho. Jsou, vole, vlak? No. Máte třetinu hodnotou.
někam. Do Verku, no. A z Verku. Takže dva vlaky. Jenom jeden, jenom já. Obstará, ne? Naložím, zavezu, vyhodím, že? Naložím ty ospalce, ne? Odběru si vezu, ne? Počkej, vole, ty už jsem jednou jel. Noční vlak z Ostravy? Ne, není to, ten jsem potkal. Ale seš noční vlak. No, seš jenom vlak. Záleží na tom 5 hodin ráno. Je to noc nebo už je to... Ranní vlak! Ha, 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 ha. Ranní vlak! Ano. Teď jste uhodnul něco, co nepotřebujete uhodnout. Nevíte, vypadá, že to ryčí, no? Já ty byl když bude dělat, jo, část je to dělat, to tady mám vysadný, jdu na plat, vole, jo. Do Jičína. Ty myslíte do Jičína. Jo, no, tam máme zbroják, kámoši. Co tam máte? Zbroják, jako čet na černo, samozřejmě. U jednoho teroristu. Runcajs? Ty bude to znáš. Ono to je ono. Ty jsi vlak odsaď někam. No, odsaď vlastně jsem, ale jako... Do Verku. Do Verku jenom tady. Co je Verk, vole? No, to jde. Tady jezdí vlak do bordelu. Verk německy. Práce. No. Vlak do práce. No. Druhou třetinu hodnotu. To už to je nějaké práce. Vždycky vlak do práce. No, no, a do jaké práce teda, když je to v třinci. Kam to asi jezdí? Vlak do dolů? Když se takhle vykecával, tak už je dáme po šichtě, kamaráze. Nebyl, že mi to už píšete, bo já to přesvěšám. To nic není, kde nebyla. Že to na to nevědíš. Chceš to přečíst? Načus. Načus. Dělají za chvilku, začíná šívka. Přijdeš pozdě, vole. Ty přijdeš. Načus. Verk je název. Já jsem mám, klidně ho použiju, jestli budeš chodit poznat. Verčus. Šus. Proč to je kurva z Němčeš, tady je Polsko, ty vole. Verčus. Tebe si rozhodnu nestačí. A je můj kamarád je homosexuál. Vyzerá normální moudrice jako... Verčus. Je to dobře? Je to perfektní, naprosto. Takhle mi všichni říkají. A takhle mi říkáte, vole, Hitlerový cezy? Verčus, ty vole. Verčus. Hitlerová cera, no. Takhle mi taky říkají. A zase seš nějaká věc, která vozí něco? Ne, já nic nevím. Seš teda nějaký název? Verk je název. Jestli je verk nářadí, tak jsem v tom případě název. Takže nejsi název? Ne. No vidíš. Nářadí klidně použiju, jak říkám, že budeš chodit pozdě, kamaráde.
A už neříkej slovo orgány, strkání do prdele. Vrty práce! Pučky, vole. Zamišně. Štípačky. Štípačky? To nepoužívám. To spíš píchačky. Píchačky? Ano, ty jsme používali. Ty pícháš. Ty pícháš. Ty jsi někde u vrátnice. No, neříkej tomu vrátnice, ale... Já se strašně omlouvám, že naruším teďka tvoje hádání. Ondra by vám chtěl jenom něco říct. Mějte se hezky, bylo to tady hezký. Já musím opravdu do Prahy, kdybych to alespoň uhodnul, já ještě třeba 2 minuty počkám. Ale... Ondro, no. Jeď, to mi stačí. Já potřebuji taky vystřelit hodně. Želostrvec! Hodně hod ještě. Dynamit! Ne, to ne, to ne. Tak pozor, mám vás. Tak pojď. Ty seš u vrátnice. Jo. Ty hodiny na to, jak se chodí do práce. No to jsem pozadě já. Pracovní morálka nějaká. No tu ty nemáš. Proto tam jsem já. Hlídač. Pracovní morálka. No a noční hlídač. No noční, ty vole, ne. Denní hlídač. Kurva hlídač. Ochranka. Tak to vypadá za čepíčko. Já jsem ty děláš taky v dole. V lese u dolu. No, ale s tím teroristou líčina, že bychom mohli na ten Mosul a že bychom to tam jako rozstřílili. No, on se jako s tím teroristou líčina. No, o líčina kousek, to má to lese. Kokotilice, tak tady ty vole. Bude se tady, jo, ale jako jako voličí, na tom máme ten zbroják. Jseš dynamický. Ne, dynamický, no, já si myslím, že jako vystřelíš, tak jako mám určitou dynamiku, samozřejmě. Nějaká raketka. No, ne, jako není to domluvka prostě, ale jsme všichni ostrý. No. Jakože slepý jako nepoužívám. Sleduj! No. To bude finál. Za chvilku. Meju si tě.